Z rádia jsem odcházela s vědomím, že mi to bude strašně chybět, to se potvrdilo. Nicméně já myslím, že taková pauza každému může jenom prospět, aby se utvrdil v tom, co ho nejvíc baví a naplňuje. No a tak se vracím, hrozně se těším a ta natěšenost, to je asi ten hlavní pocit, který mám teď. Tak já doufám, že budu stará dobrá Zorka. Takže mě vlastně chybělo to rádio jako takový, sednout si za ten mixážní pult, za ten mikrofon a cítit ten adrenalin v krvi, tak to je to, na co se zase těším. Budu vysílat každý všední den, kromě čtvrtku, to je Evropa 2 Music Chart, od 18 do 20 hodin. Protože Evropa 2 to není jenom práce, není to jenom rádio, je to fakt rodina a věřím, že to z toho éteru jde poznat. Takže se těším na to všechno, co nás zase čeká. Těším se na rodinu, jsme zpátky.